mě příště za mou fotku, vole. Já to mu dám. Dovolíte Pavla, vole. Dovolíte Pavla, on za mnou půjde aspoň někdo víc. Neopídám se. Klečím, odcházím takhle pěkně tady tak tomu. Piču tady jezdí Máru po vodu. Až to pivo? Má pivo. Dej mu je. Ty máš taky jíš. Já jsem ti vzal nový. Tam to tvoje. Ještě jednou. Není problém, já jsem... Ty vole. Dobře, tak já jsem točil na druhou stranu.